Ještě před začátkem videa bych tě chtěl moc poprosit, aby si na mém kanálu zanechal odběr a i zvoneček a k tomu dal like na tohle video, protože už se fakt rychle blížíme k 1000 odběratelům a moc by mi to pomohlo. Děkuju. Takže čau, vítám tě u tohohle videa a dneska si ukážeme, jak si vytvořit pěknou YouTube miniaturu na nějaký video. A pokud by si zároveň chtěl vytvořit třeba i logo nebo banner, tak už jsem na to video točil, takže určitě omrkni, na kanále to najdeš. Tak a první, co uděláme, tak si najdeme nějaký pozadí na tu miniaturu. Takže napíšeme Minecraft background, hop, dáme obrázky a najdeme si nějaký obrázek na to pozadí, tenhle už jsme používali v logu i v banneru, tak použijeme zrovna tenhle a dáme pravý, uložit obrázek jako a na plochu to uložíme. Jako druhý si najdeme Minecraft a teď je to vlastně na vás. Teď si vyhledáte věc, která vystihuje váš děj v tom videu, takže řekněme, že je to video třeba, že hraju Skywars, ale jenom s goldovýma věcma. Takže si najdeme třeba Golden Sword a musíme za to napsat transparent, protože aby vlastně to pozadí toho meče bylo průhledný. Třeba tenhle se mi líbí, tak dáme pravý tlačítko, uložit obrázek jako, uložíme si to na plochu. Teď tam třeba dáme ještě Golden Apple, protože to je i zlatý jabko, zase transparent, mě už to tady rovnou teda vyjelo. Uložit jako. A teď třeba ještě Golden Ingot Transparent. A třeba tenhle ten. Tenhle zrovna není transparentní, to poznáte tak, že v pozadí jsou kostičky. Takže si najdeme třeba tenhle ten. Dáme uložit obrázek jako. Uložíme. A tady z toho je to prozatím vše. A teď se přesuneme na stránku NameMC. Dám vám ji do popisku videa. Půjdeme tady. Rozklikneme. Sem napíšeme vlastně jméno toho skinu, který chceme mít na náhledovce. Takže já tam dám svůj. Majky99. Tady profil. Tady skin. A vidíte, postavička se pohybuje. Takže počkáme vlastně na polohu, kterou chceme mít na náhledovce. A klikneme na tlačítko vykreslit. Tak. Vidíte, máme to tady, teď dáme pravý, uložit obrázek jako a uložíme. To bude prozatím vše. Tak, už jsme se přesunuli do programu Krita. Odkaz na stažení vám dám do popisku videa a dáme nový soubor. Šířka 1920 a výška 1080 dáme vytvořit. Teď tady mám vlastně takový papír, teď dáme soubor, otevřít. A otevřeme si vlastně to pozadí, co jsme si stáhli. Teď dáme tady čtverec, označíme to celý, dáme Ctrl C, klikneme se, dáme Ctrl V, teď dáme Ctrl T a teď klikneme na Shift, držíme Shift a ze Shiftem to roztáhneme, aby se nám to nějak nedeformovalo. Dáme Enter, teď dáme zase soubor, otevřít. A otevřeme si tu postavičku. Zase to tady máme, zase si to označíme. Tady přečouhala noha, takže znova takhle. Ctrl C. Ctrl B. Dáme Ctrl zase T. Nebo na to můžeme kliknout i. A můžeme si to klidně zase trochu zvětšit. A zase dám třeba takhle sem. Enter. A teď dám soubor, otevřít. A teď si otevřu vlastně všechny ty itemy, co tam chci mít. Dám otevřít. Teď si mi to otevře. Tak. Zase si označím. Označím si to celý, dám Ctrl C. Tady už to mám schovaný, takže musím kliknout sem a pak sem. Teď dám Ctrl V. Ctrl T. Nebo zase na to kliknu. A teď si to zase ze shiftem můžeme zvětšit. Nejdřív to... Tak dobrý. Nejdřív to tam jen tak takhle necháme. A teď si půjdu tady na ten ingot.
označím si ho, Ctrl C, Ctrl V. Jak vidíte, není vlastně oříznutý, což vůbec nevadí, ukážu vám, jak ho oříznu. A teď to tady zase není vidět, takže tady šipečku si můžeme popojet. Tady na to jabko. Označíme, Ctrl C. Pak tady zase šipečkou si popojedem. Tady, dáme Ctrl V. Klikneme a přesuneme, ne, jsem si s tím trochu jibnul. Přesuneme, tak. Teď to tady vlastně máme. Takže teď si ořízneme ten ingot, takže tady klikneme na vrstvu. Dáme si tady, tady tu hůlku a teď tady klikneme, aby se vlastně označilo to, co budeme gumovat. Teď dáme tady na štětec, gumu, zvětšíme štětec a budeme to gumovat. Jak vidíte, tak tady jsou furt takový čtverečky, takže to znova vygumujeme. Znova. A znova. Tak. To by bylo. Teď vezmeme čtverec, klikneme vedle. Máme to ořízný. Teď si to tady chceme nějak vlastně nastavit, takže dáme. Klikneme na meč. Dáme Ctrl T. Takhle si ho tady můžeme posunout nějak, já si ho teda chci zvětšit. Se shiftem zase. Zvětším si ho třeba nějak tady. Takhle. Teď klikneme na ingot. Zase si ho, tady se ho můžeme nějak nastavit, prostě zvětšit. Jo, je to spíš takhle, tady to je pak už na vás, jak si to chcete nastavit tam. Zvětšit, případně nakompozicovat. Třeba takhle si ho dám. Možná takhle trochu. Třeba takhle si ho dám. Teď kliknu na jabko. Si dám větší, trošku se ho nahnu. Na mose. Tak. A teď chceme, aby ten meč byl vlastně nahoře. Nebo úplně jako vidět nejvíc. Takže tady ten meč vezmeme a přetáhneme ho úplně nahoru. A je tam. Jo, takhle to je dobrý. A vlastně, kdo byste chtěli, tak si to můžete ještě trochu vylepšit tím, že tady dáte novou vrstvu. Dáte si tady štětec. Nebo tady tu čáru, to je na vás. Doporučuji spíš tu čáru. Tady si dáte barvu bílou. A vlastně teď, tady takhle po obrysu, budete dělat takhle. Teď to mám třeba moc tlustý. Dám Ctrl Z. A takhle si tady nastavíte velikost. To už je pak na vás. A můžete si tady takhle postupně obtáhnout. Dá to trochu víc práce. Já vám tady kousek udělám, abyste viděli, jak to pak může vypadat. Jak vidíte, je to takový pěkný ten obrys. Já to tam třeba teď nechci, tak já si zase Ctrl Z dám. Ale když si s tím dáte práci, tak to může vážně vypadat líp, kdybyste to takhle celý obtáhli. Tak a teď chceme nějaký nápis. Takže dáme si novou vrstvu a dáme vlastně tady, tady to T-čko. Označíme si kousek. A řekněme, že chceme, aby se to video jmenovalo Skywars. Tak tady napíšeme Skywars. Dáme tady barvu, protože vlastně to máme vlastně full goldový, tak bych doporučoval dát třeba nějakou žlutou, světle žlutou. Zvětšíme si to a tady dáme nějaký font. Můžeme tam nechat ten normální. Dáme uložit. Teď se tady na to koukneme. Vidíme, že to je takový malý. Znovu uložit. Takže tady to můžeme zvětšit. Třeba na největší. Když dáme uložit. Tak se na to můžeme kouknout, že už to je dobrý. Dáme zavřít. Tady si to ještě můžeme zvětšit. Ctrl T. Můžeme si to zvětšit. Tak se to takhle zvětšíme. A jak vidíte, je to sice pěkný, ale není to úplně ono. Takže teď dáme další vrstvu. Dáme znova text, označíme to. A teď napíšeme úplně to stejný. Zase Skywars. Akorát barvu. Nedáme světle žlutou, ale dáme ji tmavší, nebo spíš takovou. Můžeme klidně do oranžova víc. Takovou třeba takhle. Teď dáme tady zase úplně největší písmo. A font musí být úplně stejný. Takhle, font stejný, dáme uložit, zavřít. Teď dáme zase Ctrl T.
takhle si to zvětšíme. A teď to musí přesně pasovat na ten nápis, aby to bylo stejný. Tak, takhle to je dobrý. Teď to posunem trochu dolů, vlastně třeba takhle. Trošku. Třeba takhle. Teď dám Enter. A teď vlastně tady tu světlou vrstvu přesuneme zase úplně nahoru. Takže vidíte, je to tady takový pěkný nápis. Je to tady ještě takový trošku seklý, takže s tím si musíte pohrát pak už vy. Takhle můžete prostě si různě s tím posouvat, trošku zmenšit třeba. Jo, to už je pak na vás. A vidíte, celkem pěkný. A teď, což je asi na té náhledovce úplně nejpěknější, si dáte novou vrstvu. Pak tady ten čtverec, barvu bílou, OK. Velikost si můžete dát trochu větší klidně, tady vidíte ten kolečko, jak to bude velký, takže klidně tak 50 pixelů můžete dát. Dáte tady takhle hop, označíte přesně, vidíte, je to takový okraj, a aby to nebylo tak výrazný, tak tady krytí dát třeba na 70%. Klidně trochu méně můžeme, já dám na 70. Jak vidíte, náhledovka celkem pěkná, když si s tím pohrajete, tak můžete udělat třeba obrys panáčka, obrys toho, obrys klidně i toho textu. Dá se tím fakt hodně pohrát, takže určitě to využijete. Teď dáte soubor, uložit jako tam dole, jak je uložit jako typ, tak tam dáte třeba JPEG, název souboru, náhledovka, uložit, OK. A je to hotovo. Tak a to bude pro toto video vše. Doufám, že se vám líbilo. Pokud tenhle ten tutoriál využijete a uděláte si podle toho nějakou náhledovku, tak mi určitě do popisku napište, že jste to využili. Zajímá mě to, kolik z vás to využije. A zatím čus.